V ringu leží utkání Terezie Krejbichová. Tři kola po dvou minutách. Co se týče pravidel manažerské extraligy boxu, víte, že chce vypřijít u slupách s licnicema, rukavice musí být 16-uncový, které dodává pořadatel manažerské extraligy boxu. Tak dámy a pánové, malé držení, ale vše připraveno, nezbytná kontrola od Terezie Krejbichové, rozhodčí pro tento první duel ve váze do 65 kg Michalová, Zakvet Plzeň proti Mořá Zay Fight Fitness Michal Křiček. Sekundáři z ringu. Ringový pro prvé kolo. Maki! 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 Maki!
kamarádové, představí na borce Červenou, Michalova, Kupec, boxing Plzeň, Hasič. Dva zápasy, ještě nedokázal zvítězit, 3 roky už se připravuje v ringu. Je to 38. závodník Michalova. Dai, dove ti dai? Levalo! Levalo!
Vítězí boxer z Montrealu Michal Křeček.